Zdravím, vítám vás u mého dalšího Urbexového videa. Tentokrát se nacházíme u opuštěné vily. Uvidíme, co tady najdeme a nenajdeme. Vila by měla být třípatrová. Nevíme, v jakém je stavu, protože už je tady x let, nebo x let je tady pár století. Měla by mít i sklepy, takže uvidíme, kam se dostaneme a nedostaneme. Jdem točit! Hrnej z práce! Ježišmarja, to je vejška, to je schodů. Ani vy tak tu nemají. Panenko skákavá. To jsem si to zase vybral za budovu. Nestabilní schody. Tak, a jdeme se podívat do další budovy, co jsme našli. Nebo spíš, co jsem našel. Jedná se o opuštěnou vilu. Která už taky není v úplně nejlepším stavu. Tak uvidíme, co najdeme. Jak jsem říkal, ta budova není už úplně nejlepším stavu. Jinak promiňte, ještě trochu můj hůňavý hlas, ale jsem lehce nastydlej. Takže můj hlas bude teď možná trochu jiný než v ostatních předchozích videích. Tady aspoň vidíte, že ještě člověk nachlazený, tak může chodit po urbexech. Se nacházíme akorát v nějakým výklenku, nebo spíš nějaký zimní zahradě. Tady už je to hodně propadlý. Tady nám spadlo celý, když se podíváme nahoru, tak nám spadlo celý patro. Podíváme se samozřejmě do sklepa, jestli tady nějaký sklep je. Zkusíme tady ty bytelné schody. No bytelný, si způsobem. Bytelnost jí to moc neoblývá, ale
Pořád tady půlka schodu je. A půlka schodu je co? Schody. Až to spadne, tak to spadne, když já půjdu oknem. Nacházíme se v prvním patře, kde jak vidíte, tak to už je v dost špatném stavu, že se může má cenu ani lézt. Střecha obrostlá nějakým břečťanem, nebo co to je. Podlahy jsou strouchnivělý. Takže jako je to tady trochu nebezpečný, ale kdo se říká, kdo se bojí nesmí do lesa. Tále je zajímavý menší vchod. Menší dveře, tam bych se rád podíval, co tam je. Ale trochu mi v tom brání jako tady ta stroukňová podlaha, která je tady propadlá, jo, protože jako když se podíváte stále přímo dozadu, tak jsou tam hodně zvláštní ty malý dvířka, jo, který mají možná tak metr, ani ne. Takže jsou pro nějaký pěti lidi, jo, ale mě zajímalo, co tam jako bylo v tom vstupu. Jo, tady prostě vidíte, že by jsem byl akorát nějak, jako nějaký tak blázen, protože jako ta budova nebo ta vila byla určitě pěkná, ale je to bohužel v hodně špatným technickým stavu, nebo jako je to v rozkladu a člověk se bojí, aby na něj něco nespadlo, nebo aby on sám se nezřítil. Tady je pěkná ta věžička. Se podíváme asi do jedné místnosti, která ještě jakoby funkční, nebo jakoby nefunkční, ale která ještě v rámci možností stabilní. Před námi je balkon. Nevím, jestli na ten balkon mám lézt, aby se to neutrhlo. Zkusím na ten balkon lézt, ten vypadá, že ještě bytelný. Tak nacházím se na balkoně. A zatím se to se mnou nechce utrhnout, takže to je úplně pecka. Ten balkon vypadá, že je bytelný. Jo, že ještě něco vytrží. Ale jak říkám, do další místnosti se bohužel nedostaneme. Protože ty další místnosti za první je tady bordel všude. A za další jako prostě není možnost se nějak dostat. Koukám, že tady, když si to člověk přiblíží. Tady někdo asi slušil spodní prádlo, očividně. Zřejmě nějaký bezdomovcí nebo no, je vidět, že tady bezdomovci byli, že jo, protože jako se tady spousta bordelů od nich. Mohli tady být i skvoteří, nebo zde mohli scházet různé skupiny mladých, kterých sem chodili za účelem chlastání, ale třeba i za účelem sexu. To bych typoval na to spodní prádlo dámský, co tam bylo, že sem prostě chodili mladí za účelem sexu, ale jako jak říkám, v dnešní době, nebo jak ta budova vypadá, tak bohužel mi nedává moc příležitostí ji prozkoumat. No, škoda, že je v takovým prostě nezvládním stavu, že dokonce je ta budova na půl kabrio. Ta je na půdě dokonce, když si to přiblížím. Tak vidíme ještě rozvěšený deky. A teď těma schodama dolů. No, na to, že ty schody jsou prostě stabilní, nebo měly by být stabilní a měly by držet, tak vidíte, že už tady ty schody normálně taky někdo jakoby poničil. Nevím teda, co na ně spadlo, nebo jak je poničili, ale
Vidíte, že prostě ty schody tady někdo rozbil a asi typu, co ty schody poničilo, když se podíváme z těch schodů tady nahoru. Tak prostě tady ty sutiny spadly ze hora a rozbily to schodiště. Mrkneme se důležitě do sklepa, jestli nebude ten sklep nějak zavalený troskama. Teď se podíváme ještě do přízemí, co tady jako je, tady jsme ještě nebyli. Jo, vlastně ta budova se nachází hned vedle takový zíčky a vedle skály. Tak co, bude možnost do sklepa jít, nebo je zavolený? Však si říká, že je takový nebezpečný tady pak lézt, jo? Ale sklep vypadá v pohodě. Samozřejmě nemám baterku. Takže lézt do sklepa bez baterky. Může se jenom blázen valečka. Protože nikdy nevíte, co na vás v tom sklepě číhá. Jo, ale jak jsem říkal, kdo se bojí, nesmí do lesa. V tomhle případě to platí, kdo se bojí, nesmí do sklepa. Takový zvláštní pocit, co se tady procházet jako ve sklepě, kde vlastně nevíte, co na vás může vybafnout, nebo co na vás vyběhne. Ještě bez baterky, když si vlastně svítím jenom telefonem, protože baterku jsem zase klasicky nenechal v autě. A auto ono docela teďko daleko, takže tady prostě projdu. To je rozsáhlý sklep. Má hodně místností. Typu, že tady to bylo sklad uhlí. Že tady házel uhlí dolů. A stoupáme nahoru. Vypneme světlo. První řadě zavolám na katastr a nechám si teda to schválit, aby jsem to mohl začít trénovat. A jsme tady.
Vítám vás na konci mého videa. Doufám, že se vám moje video líbilo. Děkuji, že jste se dívali. Budu rád za odběry, za lajky, za komentáře a u příštího videa. Čau!